den. Já jsem ta nová Klára. No jako Aha. No jako dobrý den a co to jako máte na sobě? Vypadněte a převlíkněte se, jinak odsud letíte. No jako co si to dovolujete? Náhodou jsem úplně připravená na karate. Takže jako já se nebudu převlíkat. Já takhle budu prostě cvičit. A jestli nám to vadí, tak vypadněte vy, jo? Tak. Jako takhle se mnou nemluvte. Víte co, já už mám nervy. Jděte cvičit tamhle do tělocvičny a ještě budete dělat tohle Filipa, jinak já už vám fakt jednu napálím. Mazejte. Takže tady vám představu Filipa, podle kterého budete cvičit. Ty fogo, ten je tak hezký. Ona omdlela. Voda. Postříkat. Rychle. A co děláte? To je můj nový účes. Jste to blbý nebo... Ty bogo. Ona zase omdlela. Rychle. Radši se jdu schovat. Tak tady se mi bude líbit. Tak, teď se můžeme vrhnout na sketch, kdo umí karate a kdo ne. Tak se na to můžeme vrhnout. Zatím čau. Takže tady to, milá děvenko, je Ageuke. Ten má svaly. Tak já to zkusím. Jak mi to jde? To je fakt blbá, viď, Filipe. Ten je tak sladký. Tady to je, milá dámo, Gedan Baraj. Jdi to zkusit, ty nemohlo. Vy taková nikdy nebudete, slečinko. Jak to můžete o mě říct? Takže tady to půjde asi takhle. A tady to asi takhle. No, to je párky, dobře. A tady to se asi takhle udělá. No. Ty vole, se mne... Že se mne zastaví krev. Tak. Tak, a jak to bylo? To bylo... Oh. Tak co mi to šlo? Hrozně. Nebo se musím napít. My nejsme žádný slabý povahy. Buď vypadněte, spakujte se, anebo se spamatujte, vy popko.
Radši vypadnu ty. Konečně jsme se té pitomkyně zbavili. Nic neumí, akorát bulí. Je to úplná pitomá hnusotina. No to uznávám, Filipe. Ještě, že od nás odešla, jinak už bychom se neumístili na tom 5. místě. Ještě, aby se vrátila. No to jo. Tak já jsem si to zase rozmyslela. Takže lidi, toto je konec skeče, nebo jak se to řekne, a s mojí sestrou Klárou přezdívce Pecka a najdete ji na kanálu Klára Simonik, všechno dohromady a zatím čus.